Dnešní recept je pěkná rychlovka. Rychlovky miluju ještě z dob, kdy jsem byl na škole, na kolejích a pro samý hraní Counter-Strike jsem neměl čas na vaření a vlastně ani na školu, ale nakonec jsem ji dodělal. A taky dnešní recept je pěkně jednoduchý. Je jednoduchý asi jako rozbít plastovou skleničku vyrobenou v NDR. A co říci k žampionům? Vlastně jenom to, že vaření už začíná v obchodě při nákupu surovin. Vybírejte šampiony, které nejsou moc špinavé od hlíny, protože pokud si vyberete malé šampiony, které budou špinavé, tak věřte tomu, že drhnutí malých špinavých šampionů zabere přibližně asi 20 minut. Prostě to nechceš. Dneska vařím vynikající brambory na smetaně se šampiony. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Žampiony jsem nakrájel zhruba asi tak na 3/4 cm velké plátky a dám je na pánev. Zakápnu olivovým olejem a pozvolna je začínám restovat. Ještě taky musím zmínit, že příprava žampionů podle tohoto receptu zabere přibližně 20 minut. Vařím 2 porce. A to hlavní je, že při vaření zamažu jenom jednu pánev. Žampiony nechám restovat a jdu na brambory. Oloupané brambory nakrájím přibližně na 0,5 cm tlusté plátky. Tu a tam žampiony promíchám. Pokud chcete, tak trénujte obracečku, opravdu to je účinnější a rychlejší. Žampiony restuj krásně do zlatova, ale to důležité je, aby se nepřipálil. Tohle je ta správná barva, takže žampiony dám na stranu, na talířek a na pánev přileju olej, teďka můžete použít klasický, řepkový nebo slunečnicový a dám tam brambory. Brambory na pánev rovnoměrně rozprostřete a nechte je restovat pod pokličkou. Nejdříve brambory pod pokličkou restujte 5 minut, potom je obrátíte a zase 5 minut je restujte. I když vlastně pod pokličkou by to mělo být dušení. A zatím, co se brambory na pánvi restují nebo dusí, tak nastrouhám sýr. Sýr používám parmazán, samozřejmě pokud nejsi fanouškem parmazánu, tak můžeš použít nějaký jiný sýr, který se dobře rozpouští. Třeba hermelín, případně nivu nebo blueby taky šel. Ovšem ta chuť bude po každý trošku jiná. Obrátím brambory a zase 5 minut z druhé strany. A mezi tím, co se ti brambory dusí, tak se nepoflakuj. Připrav si petrželku, kterou nakrájí tak, jak se ti to líbí. A po 10 minutách dušení brambory jsou krásně do zlatová a jsou měkké, protože jsem je nakrájel na tenké plátky. A teďka jdu kouzlit máslo, tymián a drcený kmín. Naházej to na pánev a máslo nech rozpustit a kmín a tymián z lehonka orestuj. Mezitím, co základ, budeš ještě chviličku restovat, tak si připrav česnek. Česnek promačkej a zase malinko ho orestuj. Když ho orestuješ, tak to jídlo po česneku nebude mít takovou ostrou chuť, spíše po něm bude hezky vonět. A teďka tam flákni smetanu. Čím víc procent bude mít smetana, tím to jídlo bude lepší. Zásadně používám smetanu na šlehání, která má 33%. Základ ochuť solí a pepřem. Smetanu trošku provař a můžeš tam přidat sýr.
Samozřejmě, pokud nejsi příznivcem sýru, tak tu smetanu můžeš povařit trošku déle a ona taky zhoustne, ale té smetany tam potom musíš dát víc. Počkej, až se ti sýr rozpustí a potom tam přidej ty orestované šampiony. No a abych tomu jídlu udělal ještě pořádně dobrou chuť, tak přidám muškátový ořech, samozřejmě čerstvě nastrouhaný. Naposledy to všechno zamíchám a můžu servírovat. Co říci tak nějak na závěr, žampiony nejsou nějak chuťově moc výrazné houby, to přece každý ví, ale v této mídle prostě ta jejich chuť, byť je nevýrazná, tak krásně vynikne. Na závěr to ozdobím petrželkou, kterou jsem si předtím pokrájel. Zase klasika, jídlo jsem dovařil ve 12 hodin v noci, ochutnal jsem a sněd jsem celý jeden talíř. A musím se přiznat, že s plným bříškem se fakt dobře spinká. Samozřejmě smetanové brambory se žampionama jsou nejlepší sníst hnedka teplé ještě z pánve. Ale když to dáte do ledničky a druhý den si to ohřejete v mikrovlnce, tak se to taky dá sníst. Přátelé, já se s vámi loučím. Určitě mi dej like, zapni si odběr a zvoneček. Nezapomeň napsat pod video do komentáře, zda se ti recept líbil. Já se s vámi loučím, přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření, na které se už dnes hodně těším. A pro inspiraci přidávám ochutnávky na další recepty.